Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jsem tady pro vás, s vámi v pořadu nad topisí divák, posluchačů s interakcí. Pořád se tam pletou ty diváci. Já nevím, jak u vás, ale tady u nás už několik dní vládne poměrně neletní počasí, na to že je konec května. Takže jsem dneska musel zatopit v krbu, aby to nebylo tak syrové. tak doufám, že u vás bylo teplej. V rámci, co bych vám chtěl dneska říct, v rámci té války na Ukrajině, tak nemáme v našem mainstreamu skoro žádné jiné zprávy. Všechno se točí kolem té války. A abych se vám přiznal, mě už je z toho opravdu špatně po duši, protože ta válka nebere konce a umírá tam stále víc a víc lidí. A já si musím jenom připomenout slova 98-letého Henryho Kissingera, který v Davosu, tam, kde se scházejí ty největší globalizátoři a v podstatě představitelé Nového světového řádu, tak prohlásil a naštval s tím, neskutečně s tím naštval Sereše, který tam je taky, a nebo byl. A Henry Kissinger tehdy prohlásil, že Ukrajina a jeho prezident nebo její prezident Volodymyr Zelenský by měl využít situace, současné situace a začít okamžitě jednat s ruskou stranou o příměří a o podmínkách míru. Henry Kissinger zároveň sdělil, že je nepravděpodobné, že by Ukrajina zpátky získala Doněckou lidovou republiku, Luhanskou lidovou republiku, a že by získala Krim. To naprosto vyloučil. Ale upozorňoval, že pokud by Ukrajina neustále trvala na tom vést válku s mnohem silnějším Ruskem, takže potom by mohla přijít i o všechno, co, o co usiluje, to znamená o mnohem více toho území. Eh, takže tím samozřejmě nesouhlasil George Sereš, který prohlásil, že. Ukrajina musí bojovat, musí se jí dávat více a víc zbraní, lepších zbraní, modernějších zbraní, včetně obsluhy. To znamená, že tam budou jezdit obsluha třeba ze Spojených států, z Anglie, z Kanady, už tam jsou ty vojáci a tak dále. A že je Rusko, potřeba Rusko porazit. A já tvrdím jednu věc. Čím déle jakákoliv válka trvá, tím více nevinných obětí Američané tomu říkají kolaterální ztráty a těch kolaterálních ztrát třeba v Iráku bylo přes milion, celkem milion a půl lidí tam umřelo a takže tady v té válce umírají civilisté a to já nemám rád. Takže já se jenom, kdybych byl věřící a uměl se modlit, tak se budu modlit za to, aby ta nesmyslná válka v té Ukrajině nebo na té Ukrajině co nejdříve skončila. A tvrdím jednu věc. Čím více zbraní Západ tam bude posílat na tu Ukrajinu, tím více lidí tam bude na obou stranách umírat. Dneska jsem se dokonce dočetl, že tam chce Západ, včetně Spojených států, poslat nějaké dalekonosné rachetle a dělostřelectvo, aby mohla Ukrajina ostřelovat i ruské území. A to znamená zase další eskalace té války. Já nevím, proč ne v tom Davosu ti představitelé toho Nového světového řádu nedali najít slova jednoho z nich, jednoho z nejvýznamnějších představitelů Nového světového řádu, tedy Henryho Kissingera. Který varoval před pokračující válkou na Ukrajině. Já bych si moc přál, aby ta válka co nejdříve skončila, protože tam nemám rád, když umírají zbytečně umírají lidi. A znova musím si vzpomenout na slova písně Jiřího Suchého, Tulipán, kde se říká nebo zpívá, a že když kvůli pánům se lidi začnou prát, Neprospívá to ale vůbec tulipánům. A nezlobte se, já mám kitky rád. A tak právě v intencích této písně Jiřího Suchého bych si neskutečně moc přál, aby ta válka už konečně, konečně skončila a aby obě strany dostali chuť a dostali čas a prostor na jednání a zabíjení, nesmyslné zabíjení na obou stranách by přestalo. Na druhou stranu, v rámci těchto zpráv se tady objevují rozporuplné zprávy. Já jsem si nedávno přečetl, že v tom podzemí Azovstálu se našlo na 200 mrtvolí, mrtvých civilních obyvatel. A okamžitě tam bylo psáno, že to tam rusové zabili. A já jsem si říkal, sakra, jak mohli ti rusové zabíjet ty civilisty v podzemí Azovstalu, když do té doby, než se tam ten jednotky Azov a ty zahraniční žoldáci, který, kteří tam se taky vzdali, tak když tam oni byli, když tam nebyli ti ruští vojáci a jakmile tam se vzdali a oni tam vlezli, tak našli ty mrtvé. Takže Tady vidíte, jaký mainstream popírá sám sebe, protože ti mrtvé dává za vinu ruské straně, ale ta tam nebyla. Přeci ti vojáci ruští tam nebyli. To je jedna věc. Druhá věc, v rámci těchto neustávajících informací o té válce, tak se popírá všechno ostatní. A tak jsem se dneska dočetl, jak nám tady pomaloučku, polehoučku přibývají muslimové. Ještě v roce 21 jich tady bylo registrovaných asi 1900, přes 1900. Dneska už to máme skoro 2,5 tisíce. A přibývají nám tady u nás v České republice mešity jako houby po dešti. Kromě té známé mešity v Brně, tak už máme čtyři mešity v Praze a po dalších městech dále, další a další mešity. A to ještě nemáme, aspoň tam uváděl ten mainstream, že nemají zmapované ty různé modlitebny. A ty modlitebny to je něco jako mešita, i když to nemá ten, ten název. Takže to, jak jsme varovali o islamizaci Evropy, o islamizaci České republiky, tak jsme to nevarovali jenom tak z darma, nebyli jsme konspirátoři a dezinformátoři, ale věděli jsme, že to k tomu dojde. A už jenom ten nárůst těch evidovaných muslimů je poměrně zarážející. A co je nejhorší pro mě, že se nejedná jenom o nárůst muslimů, roduvěrných muslimů, tedy rodilých muslimů, kterých sem přibývá, tak je nárůst českých občanů, kteří konvertovali k islámu a patří mezi nejtvrdší, řekl bych, propagátory a vyznavače tohoto, této ideologie a tohoto. To není náboženství, to je opravdu ideologie, je nebezpečná. Takže to je věc, na kterou bychom neměli zapomínat. Protože zatím se u nás vůbec nic neděje. Ale v západní Evropě není jeden jediný den, jeden jediný den už kolik let, aby tam nebyl útok muslima, migranta na domorodce. Většinou se to ze začátku dělalo zbraněmi, třeba jako čálí ebdou, potom se to dělalo nákladáky, pak přešli k osobákům a teď to dělají noži. Takže například ve Velké Británii, když budete mít nůž delší jak 7 cm čepel, tak budete trestán, ale že se tam pobíhají muslimové s mačetami půlmetrovými a vraždí tam lidi, to nikomu nevadí. A to, na to bych také rád upozornil, abychom na toto nezapomínali, prosím vás, že ta islamizace běží tak, jak byla naplánovaná. A teď si vezměme tu geopolitickou souvislost. Ono už od středověku platí, že pokud lid nevymění protilidovou vládu, tak ta protilidová vláda vymění svůj vlastní lid. A to se tady teď pomaličku, polehoučku děje. Nedávno, ne, já nevím, jak je to dlouho, o, jestli je to tři neděle, prohlásil ministr vnitra Rakuša, že by Česká republika s klidem se postarala až o milion ukrajinských uprchlíků před válkou. Když pomineme, že skutečně uprchlíků před válkou je mizivé procento, většinou jsou to lidé, kteří utíkají z míst, kde není válka a jsou to ekonomičtí migranti a většina z nich jsou migranti, kteří si tam v té Ukrajině, protože to je nejskorumpovanější země Evropy, takže si tam přišli k penězům a tě u nás tady budou legalizovat. Vycházím z prostého faktu, že jezdím po Praze a vidím ty ukrajinské auta, teda značky, auta s ukrajinskou značkou. A je mi úplně jedno, jestli jsou tam, nebo tam tudy, ale jsou to většinou auta, které si řadový český občan nemůže dovolit. Protože nevím, kolik z nás by si mohlo dovolit koupit si nejdražší SUV, Mercedesu nebo Lexusu a nebo další tyhle ty auta. Ty tady všechny jezdí. Já jsem neviděl s ukrajinskou značkou jediné obyčejné lidové auto. Neviděl. A hledal jsem je. Neviděl. A takže tito lidé už nepůjdou zpátky. Co by tam dělali, když to vezmeme logicky? Ukrajina patří k nejchudším zemím světa. Teď bude šíleně rozbitá, bude tam bída, bude tam, až skončí ta válka, ať už skončí jakkoliv, tak na té Ukrajině se bude žít velice špatně. Jestli si někdo z vás pamatuje situaci, no nepamatuje, samozřejmě těch lidí je tady už teďka pomálu, to už jsou století stařečci a babičky, ale jestliže pak se z vás někdo zajímal o to, jak vypadala Evropa po válce, tak například, když se dostal v západním Německu, tehdy to bylo rozdělené v západním Německu k moci, kancelář Erhard, tak prohlásil, že udělá ekonomický zázrak z Německa, ale bude to stát mnoho životů, mnoho krve, mnoho mozolů, potu a pláče. A Němci se měli skutečně velmi špatně, až se potom zvedli. To samé sliboval Winston Churchill za předválkou, že porazí hitlerovské Německo, ale že to bude angličany stát krev pod a slzy. Taky měl pravdu. A to a víme to z bývalé Jugoslávie, jak těžce se ta rozbombardovaná země vzmáhala a jak špatně se tam tě, těm lidem žilo, že mnoho z těch lidí, kteří před tou válkou utekli k nám, tak vůbec se neměli důvodu vracet. A stejně tak to vidím i u těch válečných uprchlíků z Ukrajiny. No a jestliže pan Rakušan řekl, že by klidně jsme uživili milion, milion ukrajinských uprchlíků, kteří by se tady usadili a Potom by šli pracovat, samozřejmě dostávají veškeré výhody, tak to už máme 10 obyvatel. A když připočteme, že sem budou odcházet další a další před bídou, která tam bude, tak za chvíli bychom jich tady mohli mít 2 miliony. Neříkám, že to tak bude, ale říkám, že by to tak mohlo být. A tito lidé, Komu budou dávat hlasy? Protože jsem přesvědčen, že velmi brzy získají české občanství a právo volit. Kvůli tomu se to dělá. A k tomu připočteme migranty. Muslimské migranty, africké migranty, arabské migranty, kteří se sem taky nepřestali se sem nasouvat. To jenom se o tom nemluví. Kdo z vás si ještě pamatuje, jak jsme tady hovořili o tom, že v každém krajském městě bývalém, si pan Hamáček jeden velký dům ve vlastnictví ministerstva vnitra nebo státu vyčlenil pro ubytování migrantů z Afriky a Sarábie. Už to skoro zapomněli jsme všichni. My teda ne tady ve Soborném rádiu, ale naši posluchači ve velkém míře v rámci toho masírování to, to, té války v Ukrajině na to zapomněli. Ale ono to tady je a ono se to plní. Já jsem sám osobně zažil, že jsem jel v jednom srčeském městě, kde, je, kde byla dřív prosperující fabrika, která tady byla 170 let, samozřejmě nepřežila privatizaci, a teď se tam z jedněch těch velikých kancelářských budov udělala ubytovna pro, pro ty zahraniční dělníky. A já jsem vám měl okolo a na z těch dveří té ubytovny se vyhrnulo asi 25 černochů. Vyhrnulo a šlo někam na pivo, nebo já nevím kam. Bylo to dopoledne. A já jsem si tak uvědomil, že takovýchhle míst po republice máme hrozně moc. A vůbec si o, to, o tom teď nezmiňujeme, vůbec nás to nebolí. Ale to je přesně ten plán, na výměnu obyvatel. Nejenom v České republice, ale po celé Evropské unii. Podívejte se ve Švédsku, tam už jsou tak daleko, že dokonce ta, ta uh, grétovská ministrině, předsedkyně teda, uh, vlády, tak prohlásila, že se jim ta integrace jaksi z těch, těch muslimů si zvrtla. No, bo teď tam jsou území, které už ovládají ty muslimové na 100%. Tam už se bojí jít i policie a dokonce se tam obávají ty i pravidelná švédská armáda, že by tam museli opravdu zvádět um, úplné bitvy. Podobně je to v Norsku. Ale ve Švédsku to má největší, největší dopady. A tohle to, podívejme se ve Francii, tam už jsou města jako Marseille, kde jsem četl nedávno, že tam už jsou původní francouzi, tedy rodilí francouzi a e, bílé rasy, takže už jsou tam v menšině, že už jich je tam jenom 30, asi 5%, a ten zbytek, Marseille, už jsou lidé, kteří jsou buď narození ve Francii, ale původem jejich rodiče byli od někud z těch kolonií, jsou černí, a tím pádem, protože to ovládají muslimové, tak muslimští. A všichni máme v paměti to, co se dělo tam v tom táboře, jak ho potom musela francouzská vláda zlikvidovat, protože tam už to bylo neúnosné. A toto všechno tady hrozí i nám, jenomže se o tom dneska vůbec nikde nemluví. A tak proto jsem jenom chtěl upozornit, že ten problém, kterého se obávají normální lidé, tak ten tady je pořád. A navíc je to umocněno tím, že sem přicházejí z Ukrajiny nejenom ti slušní chudáci, kteří by tady opravdu rádi byli v klidu a ve slušném živobytí a kteří by chtěli pracovat, ale že sem přicházejí i, i členové těch různých ukrajinských gangů. A ti se sem dostanou, protože mají velký prach a uplatějí uplatěj ty pohraničníky, kteří mají zákaz v pouštění těch mladých mužů sem z Ukrajiny ven kvůli tomu existujícímu mobilizačnímu plánu nebo tomu zákonu o mobilizaci. A už jsem se dozvěděl od jednoho našeho posluchače, že už byl první případ, kdy se našla ta jedna z pistolí, které tam paní Černochová poslala, aby se to rozdávalo na Ukrajině lidem, kteří chtějí bojovat civilové, kteří chtějí bojovat za Ukrajinu. Proto taky propustil Zelensky všechny vězně, dalím zbraně. No ale ty vězni, ani, ani ani zlomek z nich se neobjevil na žádné frontě, ne, nevlíkli na sebe uniformu. Zkrátka vzali ty zbraně a ztratili se. No, a ty zbraně se budou dostávat do celé Evropské unie, protože si ty kanály vždycky najdou. A je jenom otázka, kdy se s nimi začne páchat trestná činnost i na našem území. A znova mě někdo může na, nadávat za, za konspirátora, dezinformátora a já nevím, co ještě, ale vzpomeňte si, že většina těch informací, které jsme tady uváděli, takže se za nějaký čas naplnila. A to, jak se dělá dezinformátor, jsem se včera dočetl na mainstreamu, protože tam byl titulek největší z dezinformátorů byl Jan Hus. Umíte si vážení představit, že některý z českých novinářů si dovolí napsat, že největším z dezinformátorů byl mistr Jan Hus. Takže to jeho učení, to jeho hlásání byla dezinformace. On tam neví, ne, ne, nepíše, v čem to byla dezinformace. To je to Overtonovo okno. Tam už se to napíše, jenom že to byla dezinformace, pak se o tom v tom textu moc nemluví, ale ta myšlenka už těm lidem, kteří tomu věří jako slovu Božímu, to, co napíše mainstream nebo řeknou v televizi, tak ta myšlenka už tam je. A za nějaký čas se to bude brát jako běžná záležitost, stejně jako ta, jak se dneska o husitech tvrdí, že to byli banditi, že to byli zločinci a Jan Žižka, že byl násilník a lapka. O tom, že oni bojovali za obyčejné lidi, že oni bojovali za český národ, že to byla nejslavnější období české, českých dějin, to se tam samozřejmě nezmiňuje. Takže to byla věc, kterou jsem vám chtěl říct. A ještě jednu tady mám takovou věc. Čeká nás velmi špatná situace na podzim, řekl bych, že kritická. Protože naše vláda tvrdošíně odmítá to, co udělala maďarská vláda, tedy bilaterální smlouva mezi Maďarskem a Ruskem o dodávkách ropy a plynu. A tvrdošíně trhá na tom, co ji nařizuje Evropská unie. A takže tady očekávám, že před topnou sezónou vyroste cena plynu, ale i elektrické energie raketově nahoru. Raketově nahoru poroste. Už teď Čes zdražil elektřinu a plyn. Plyn zdražil skoro o 100% nebo ještě víc elektřinu taky, takže mnoho lidí i ze střední třídy budou mít skutečně velké finanční problémy, aby si mohli v zimě zatopit, uvařit, vykoupat se. A teď se podíváme to, co se uvedlo v zahraničních spravodajských relacích. Nevím, kde to bylo ale četl jsem podobné články přeložené z New York Times. Ale jestli je tenhle ten, tak nevím o odtud, ale přečtu vám, to je velice dobré a je to velice příznačné. Evropská USA chtějí zničit Evropskou unii, nikoli v sebe. A proč? USA totiž zvyšují neustále dovoz ruské ropy a to teď v posledním měsíci, o více než 40%. O více než 40% navýšili dovoz ruské ropy. A zrušili také pro Spojené státy sankce proti Rusku. Přičemž USA naléhají na Evropu, aby uvalila sankce na Rusko a stále větší a aby přestala odebírat úplně ruská fosilní paliva, to znamená od, od uhlí přes plyn a ropu končem A minulý týden USA navýšili své nákupy ruské v ropy minulý týden o více než 40% a totálně zrušily sankce na hnojiva z Ruska. Michail Popov, náměstek tajemníka Rady bezpečnosti Ruska, uvedl, a teď cituji, Spojené státy přinutili Evropany k uvalení protiruských sankcí, Přičemž sami nejen pokračují v dovozu ropy z Ruska, ale za poslední týden zvýšili dovoz černého zlata o 43 na 100 000 barelů denně. USA přitom tlačí na to, aby od nich Evropská unie nakupovala mnohem dražší frakovací plyn, což přinese evropské ekonomice masivní konkurenční nevýhody a bude stát spoustu pracovních míst v Evropě. Sankce uvalené na hnojiva z Ruska a Běloruska navíc povedou k prudkému nárůstu cen potravin v Evropské unii a prudkému nárůstu hladu v Africe. Rusko a Bělorusko dodávají téměř polovinu světových hnojiv. A protože výroba hnojiv je energeticky náročná, Evropa sama tuto mezeru zaplnit nemůže protože energie je stejně vzácná a ceny energie raketově rostou. USA tak oslabují Evropskou unii, kterou vnímají nejen jako vazala, ale také jako ekonomického konkurenta. USA však nejsou tak hloupé jako Evropská unie, protože i USA potřebují hnojiva pro své zemědělství a v důsledku toho USA 24. března zrušili veškeré stávající sankce na ruská hnojiva, ale i na některé další komodity. Proč o tom veřejná média v České republice neinformují? Nevím. A další věc ještě. Představte si, že Spojené státy Mají nedostatek materiálu na, ten na to frako frakování toho plynu. Chybí jim tam nějaký písek speciálně a takovéhle věci. Takže oni ty lodi, které mají na, ten, na to skapalněným plyn, tak oni kupují za stejné ceny jako Maďarsko, to znamená za velice ceny, nízké ceny, kupují ruský plyn, který se skapalňuje tam rusové tam mají tento zařízení, a tyto lodě. Vůbec neplují do Spojených států s tím plynem nakoupený z Ruska, ale přijedou na do západních přístavů, kde mají ty, ty, ty zase ty z toho skapálněného plynu to udělají jako plyn, a prodávají to se 300% ziskem v západní Evropě, například Polsku. Tak mi řekněte, co to je za lidi v té Evropské unii a v těch státech, které tohle dělají? že oni, a to platí lidi, to všechno zaplatí lidi, to nezaplatí politici, to zaplatí lidi. Tak mě řekněte, proč si to ty lidi nechají ještě líbit. A navíc tady hrozí opravdu to, že naše vláda, která se už netají tím, že není, že není pro, pro lidová v České republice, ale že je proti lidem, nakonec to paní ani paní předsedkyně sněmovny, jinak poměrně neúspěšná, a to jsem taky netušil, že ona prodávala ty mobily a neuměla to, byla neúspěšná, aby ji propustili, a proto ona nevěděla, co dělat, tak šla dělat nějakou operku někam, někam do světa, ani nevím kam, někam do Arábie, protože ona se nemohla uživit, protože neuměla prodávat ty mobily. A teď si vem, a přitom ty jejich tituly tak jsou z, po, z pofiderních škol, které snad ani nejsou ve světě uznávány a tak dále. Ale to je úplně jedno, protože titul žádný titul inteligenci nepřidá a není to patent na rozum. No a tato ženská nebo tato osoba bezostyšně prohlásila, že tato fialová vláda tady není pro lidi že se lidi musí postarat sami o sobě a jiný ministr této vlády řekl, že když lidem přerůstají nutné náklady přes jejich finanční možnosti, no takže si hold musí sehnat druhé nebo i třetí zaměstnání, protože tady volných pracovních míst je přece dost. Já bych chtěl vidět všechny ty vyžírky, kteří za naše peníze vyrvané z našich kapes, z našich peněžek, peněž, peněženek, tak který si tam nechávají konkrétně Pekarová Adamová nosit do svý kanceláře na stříbrným tácu s pozlaceným, s pozraceným poklopem obědy, speciálně pro ní vařené v té kantýně, protože ona je přece něco víc Ona předsedkyně sněmovny je Ibermensch. Ona si totiž myslí, že je asi taková osobnost, jako byla Maria Antoaneta. A já bych paní Pekarové, kdybych s ní mluvil, rád připomněl, protože se ta si taky nechala špeciálně sebe vařit speciální úpravy potravin. A dostávala to na zlatě. Ne na stříbře pozlaceném, jako Pekarová, ale na zlatě. A jak dopadla Maria Antoaneta, víme všichni. Takže to bych jí rád připomněl. A tahle ta žena, neúspěšná obchodnice z mobily, tak tahle nám bude říkat, že tady nejsou pro lidi. Tak pro koho teda je česká vláda tady? Proč ta vláda je u moci, když ne pro české lidi? Protože jsou to slouhové Bruselu a Německa a chovají se jenom tak, co dostanou nařízeno. Proč myslíte, že se tak dlouho nic nedělo, ne když Fiala se už ujmul premiérství? No, protože si nejdřív musel jet pro notičky. A zeptám se vás, co tato vláda za celou tu dobu od, tom, od té doby, co její, co jí, no řekl bych, zhlouplý český národ dovolil vládnout, tak co udělala dobrého pro lidi? Všude v Evropě se vlády snažily zmírnit nárůsty těch, těch ná, raketové nárůsty těch komodit, pohoných hmot, elektřiny, plynu a tak dále. Fialová vláda neudělala vůbec nic. Udělala ze začátku jednu jedinou věc, že za korunu 50 zrušila, zrušila biosložku do nafty, protože tu biosložku tam dodával většinou Agrofert, Andrej Babiše, proto to udělali. Jenomže už neřekli to, to, co se ukázalo. Že totiž ty rafirenie to nemůžou jen tak už odříznout tu, tu biosložku z té řepky, protože by museli předělávat celý systém výroby ty nafty. Takže ta, nafta, ta, ta, složka se tam dostává pořád jo, takže a platí se taky. A nic se s tím neudělalo. A přitom v současných cenách, když počítám, že benzín stojí 46 korun, nafta plus minus ještě o něco víc, takže 23 korun má vláda z litru benzínu nebo nafty, DPH a spotřební daň. 23 korun. A tady vidíme důvod, proč tato vláda neudělá vůbec nic proti tomu, aby zastropovala ty ceny. A je to proto, aby vydělávala do rozpočtu peníze. Oni je totiž moc potřebujou. Paní Černochová a tato vláda už poslala na Ukrajinu zbraně za 3,5 miliardy korun. 3,5 miliardy korun jsme dali Ukrajině zadarmo ve zbraních. A minulý týden požádala sněmovnu, a samozřejmě, protože mají 108, tak je to sněmovna o to, o dalších 300 milionů korun na zbraně. Že se tam budou dodávat nějaké obrněné jedy, vozy a takovéhle věci. To znamená už přes 4 miliardy. Ale přitom tato vláda Fialova a především tedy ministra financí Stanjury a hlavně hlavní osobností toho Rakušana, ministra vnitra, tak ta, co udělala, zrušila pro seniory nad 70 let a pro studenty slevy na jízdném. To je jediná věc, kterou pro národ udělala tato vláda. Ono to je proti národu, samozřejmě. Jinak nic. A teď se podívejte, já nevím, možná, že z vám to taky chodí, já jsem dostal od našeho posluchače Ládí z Brna, který mi poslal video, jak to vypadá, když se ráno otevřou v Brně dveře úřadu práce. No, samozřejmě se tam hrne. Teďka tam už je menšina cikánů. Většina jsou to Ukrajinci. Většinou jsou, jsem koukal, to poznáte, že jo? Jsou to Ukrajinci, no. Hrnou se tam, že se málem přerazejí. Takže my jsme takový grandi, že pro českého člověka, pro české děti se neudělá nic, ale každý, kdo přijede, že je Ukrajinec, tak dostane pět tisíc korun na měsíc, takže se už běžně děje to, že jsou tady ukrajinské gengy, které vozí pokud možno co nejpočetnější ukrajinské rodiny z míst, kde se vůbec neválčí, přijedou sem, tady se zaregistrujou, udělají si účet, dostanou každý pět tisíc korun na měsíc, když si založí v bance účet, tak dostanou od každé banky jako bonus pro váleční úprchlíky 2,5 tisíce korun. Oni si to tam založí, okamžitě to vyzvednou, nechají tam, já nevím, 10 korun, aby se jim... A zase druhý den odjedou a na počtu, počtu těch rodinných příslušníků v té dodávce, co je přivezou, tak si odváží taky 50-60 tisíc. Až se nám smějou že jsme nej, nejlevnější bankomat na světě. No a příští měsíc udělají to tež. Jsou do na Ukrajině někde, kde se neváčí naprosto v klidu a příští měsíc jsem zase tady ta firmička. Oni si něco zaplatí, že jo, ale hodně jim zbyde. Taky jsem zase odvezl a oni, oni, zase, zase vyinkasují ty peníze od nás. A tohle to všechno vážení platíme my. Platí to naše děti, naši vnuci a naši pravnuci protože zadluženost České republiky roste stejně raketově, jako rostou ceny. Takže my budeme muset všechno tohle to jednou platit. My už ne, naš, moje generace už ne, my se toho nedožijeme. Naše děti možná se toho taky nedožívají, ale naši vnuci a pravnuci jednou se to bude muset zaplatit. Jak to s Českou republikou dopadne, si neodvážím prognozovat. No, takže tohleto, prosím vás, jsme dopustili my, český národ, čeští voliči, když volili takzvaně srdcem, aby měli zvědomí čisté, propadlo milion hlasů a tím pádem se tohleto. Dostalo k moci. Tohle, jehož názornou představitelkou je ta osoba, to už ani není ženská, co má vytetovaný arabský písmena tady na, pot, na, na, na ruce zevnicku, nad loktí, která si nechává. A já jsem se ptal Tomia Okamury, jestli některý premiér nebo některý předseda eh, si tohle nechává dělat. Ne. Všichni a Okamura tam je už dlouhou dobu. Všichni chodili úplně běžně na ty obědy do té kantýny. Paní Pekarová Adamová je první, která si to na stříbrném táce s pozlacenou poklicí speciální jídlo, nikoli v to, co je tam v té nabídce, ale speciální jídlo, nechává nosit jako Marie nebo anebo carevna Kateřina II. Ta dopadla dobře, nakonec ještě ta umřela přirozenou smrtí, ale Antoaneta skončila na gilotině, nebo pod gilotinou. Takže vážení, toto je. A teďka se podívejte, co všechno, co všechno uh, musíme udělat my, čeští lidé, na rozdíl od Ukrajinců, kteří přijdou na úřad práce, předložením ten ukrajinský pas, nebo tu legitimaci, nebo co to mají, a dostanou ty peníze a nemusí nic vyplňovat. A podívejte se, podívejte se, co musí se v České republice všechno, všechno vyplňovat. Je to 14 papírů. 14 papírů. Abyste dostali příspěvek třeba na bydlení. A je to tak složité, že se tím, že se tím živí i některé právní firmy. Jo, takže to je, to je opravdu, opravdu hmm, paradox a zase předpisy jdou za touto vládou. Tak a teďka se podívejme ještě na jednu věc, vážení přátelé. Hlavní ekonom Národní ekonomické rady vlády Lukáš Kovanda prohlásil, že by jsme neměli teď vůbec uvažovat v této krizi, která tady už je, tak bychom vůbec neměli uvažovat o tom, že bychom přivzali, přijali euro. Protože by nás to totálně potopilo. Tak jakmile by Česká republika totiž získala nebo přistoupila k euru, no tak budeme muset zaplatit, ten euroval se tomu říká, to znamená, to, jak, jak se ta eurozóna odhlasovala, že se bude platit tomu Řecku a Portugalsku a všem těm státům. A teď se podívejme, jenom na jak to, tak je to docela zajímavé, jak nám pomáhá Evropská unie Brusel. To jsou čísla, bez rozkrádání, bez to, tamto rozkrádání, co se tady u toho děje, nebo platí se z toho aparát, jenom čistá čísla. Které, které, tady jsou na stole. Takže v Bruselu máme možnost získat na další osmileté období celkem 550 miliard korun. Samozřejmě těch 550 miliard se bude měnit podle kurzu koruny vůči euru. Krásné číslo. Peníze jsou tedy rozpočteny na 8 let 550 miliard euro. Korun, korun, to je přepočítáno na koruny. Ale do Bruselu posíláme ročně přímo 40 miliard korun. Každý rok posíláme do Bruselu povinnou, povinný poplatek 40 miliard. Takže za 8 let, na kterých dostaneme 550 miliard, pošleme do, do Bruselu přímo 320 miliard. V dividendách jde na západ Čistě 380 miliard ročně. Z těchto nám jde spouze asi 20 miliard. A to potvrdil Paroubek, jako bývalý premiér na Primě. Tudíž na západ jde z České republiky v dividendách ročně více jak 360 miliard minus 200 miliard zpátky. Takže, a to ještě počítají oni, že na těch dividendách vyplatíme, vyplatíme, jenom 260 miliard ročně, ale my víme od Karla Janka a od, i od premiéra, ex -premiéra Babiše, že to je 380 miliard. Takže, ale proč tady v tom je to 260 miliard? Takže tudíž jde ročně na dividendách na západ 240 miliard za 260 miliard minus 200 miliard, které se tady zůstanou, tak je to 240 miliard. Za 8 let je to 8 x 240 miliard, to znamená, že za 8 let, co nám přijde 550 miliard korun z Evropské unie, tak my do Evropské unie dáme jenom na dividendách mili, bilion, 920 miliard. Bilion, 920 miliard. Celkem tedy v České republiky odchází za osmileté období do Evropské unie 2 biliony 240 miliard korun. Umíte si to představit a dostaneme 550 miliard. A dáme jim tam 2 biliony 240 miliard. Proto vznikla Evropská unie. To vůbec není žádná hodná teta, jak o tom zpíval uh, v troškově slunce seno erotika uh, Karel Černoch. To byl spolek, který vydírá své kolonie. Poslou nám umrněných za 8 let 550 miliard a mezi tím jim dáme za těch 8 let 2 biliony 240 miliard. Takže to znamená, že my dostaneme z těch, 5, těch 550 miliard, to je jedna čtvrtina těch 550 miliard. Vážení, je jedna čtvrtina spolek, těch bilionů 240 miliard, dvou bilionů 240 miliard, které musíme do Evropské unie poslat. Evropská unie nás nejenom okrádá a vyžírá, ale ještě nám vyhrožuje pozastaveným dotací nebo jejich vrácením té jedné čtvrtiny, kterou my jim tam naposíláme. Anglie právě kvůli tomu odešla. Když se jednalo o Brexitu v Anglii, tak tam měli hlavní roli ano nebo ne, ekonomové a říkali angličanům ty tato čísla, že Evropská unie nikomu nepomáhá, ale jenom je ochuzuje, odírá, okrádá a ještě, je, ještě jim nařizuje, co smějí a co nesmějí. To byl hlavní důvod od Brexitu a obchodu, odchodu z Evropské unie. V podstatě je tohleto otrokářský systém Evropské unie. Buď budeš poslouchat, a nebo ti nedám nažerat, říkali, když si otrokáři. Psal o tom Ezop. Najděte si na Wikipedii, kdo to byl Ezop, pro ty, kteří to neznají. A takhle to dělá Evropská unie. Vyhrožovala Polsku, vyhrožovala Maďarsku a nesplnila, protože Maďaři jim řekli, i Poláci jim řekli, že jestli, že jim seberou i tu čtvrtinu zhruba, protože ta čtvrtina navrácených peněz, to je normativ. My dostáváme čtvrtinu z toho, co tam pošleme, Maďaři, Poláci, to je podle počtu obyvatel, takže vždycky dostanete stát jenom čtvrtinu. Takže jak Poláci, tak Maďaři řekli: No, tak my vám nebudeme poslat žádné peníze. A byl klid. Naši to neumějí. Tak. A teď se podívejme. A to už je teda stará, stará informace, protože to uniklo, jinak bychom se to nedověděli. Že, že kromě těch 40 miliard, které jsme poslali ze státního rozpočtu do rozpočtu Evropské unie za, za rok, tak z následujících roků proč neseme některé další náklady, které do toho nejsou, prosím vás, započítané? Do těch 40 miliard ročně tak to, tyto náklady do toho nejsou započítávány. To platíme ještě navíc. Tak jedna, za prvé 6 miliard zaplacených cel, cla v cenách zboží, které sem dochází, platí Česká republika. 19 miliard platí, to jsou roční peníze, náklady na kofinancování evropských projektů. Například evropský projekt je o zefektivnění rybolovu Verlib v severních mořích a na to, to je projekt evropský, na to jsme dali asi 2,5 miliardy. Jo, jako kdybychom my lovili Verliby. Tak to jsou ty koofinancování -finan, evropských projektů, 19 miliard. Každý rok dáváme povinně 10 miliard na úředníky Evropské unie. To je oficiální cena. Skutečné ceny těch úředníků, kolik musíme zaplatit, nikdo nezná, anebo je zná, ale tají se to. Jo? 46 miliard na plán Evropské unie a tohle to je z roku 2012, takže těch 46 miliard na plány EU do roku 2020, tak těch 46 miliard šlo vážení na to, aby do roku 2020, od roku 2012, mělo 40% absolventů střední školy vysokoškolský diplom. Bez ohledu na to, jestli na to mají vědomosti a znalosti nebo ne. To stálo 46 miliard korun z českého rozpočtu. My jsme dopláceli za biopaliva, které jsme si tady vyráběli, tak jsme Evropské unii museli poplatky platit za biopaliva 10 miliard ročně. Prosím vás, chápete to? To je to samé, jako kdybyste si vy vypěstovali brambory na zahrádce a pak museli do obchodu, kde jste kde, nejbližšího supermarketu, kde byste jinak museli kupovat, tak kde byste jim tu přemrštěnou třejnásobnou cenu museli ještě za to zaplatit. To je těch 10 miliard na ty biopaliva, které si tady vyrábíme sami. Další, 40 miliard na dotování solární a větrné elektřiny. To je každý rok, to stojí a je to na 33 let. A je to i vina toho energetického regulačního úřadu pod vedením paní Vitovské, že, že se tohle nezarazilo. Paní Vitovská tam byla celou tu dobu a nezarazila to. Ona proti tomu bojovala, ale nezarazila to. I když podle Hinka Berenatu EURU, teda energetický regulační úřad, to pravomoc měl. Takže ještě dalších 40 miliard platíme v cenách elektřiny, aby se bio ty ještě baroni, aby se měli dobře a kupovali si jachty za miliony. Navíc platíme jako stát, tedy i my v cenách elektřiny 4 miliardy na posílení elektrické sítě. My musíme posilovat elektrickou síť, to znamená dělat větší kapacitu, to znamená přidávat dráty. A to, protože existuje evropské nařízení, že musíme elektřinu posílat do Rakouska a Německa, teda zdarma. Protože my ve scénách elektřiny, já budu se o tom bavit s panem Beranem, zase tady ho budu, budu mám ho v plánu pozvat, tak my, a on už to tady říkal, Zatímco my platíme e, pronájem těchto drátů, tak Rakousko a Německo, který od nás bere elektriku, tak ji má proto lacinější, protože on ten pronájem nemusí platit. A navíc my to máme proto tak drahé, tu elektriku, protože my tomu Česu a tomu, kdo to vyrábí, musíme zaplatit i ty uniklé zisky z toho pronájmu v tom Německu a Rakousku. Takže my platíme naši elektriku Němcům, aby to měli raciný, i je pronájem nájem drátů. No je to nelogické. Vláda nic s tím nedělá. A přitom Čes je polostátní podnik. Jo a mimochodem, dneska jsem se dočetl, že ředitel, že se tam dají za loňský rok, úspěšně hospodařili, takže si rozdají celkem na odměnách ta, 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 ta rada správní nebo ty vedení 135 milionů korun, přičemž ředitel nebo šéf toho Čezu, já už nevím, který to je, byl to Roman, jestli to je, já už si to nepamatuju, ty jména, tak dostane 34 miliony korun. Odměnu za úspěšné zdražování energie pro nás. Blíd by se mi z toho chtělo. Jak si z nás dělají do jiné krávy. Tak teďka si mi řekněte, když tohle to všechno víte, proč ta Evropská unie chce další rozšiřování a proč se snaží ty státy silou, mocí, vyhrožováním, pomalu válkou udržet, aby jsme byli v Evropské unii. No teď se podívejte, kolik my jim napočítáme, kolik jim dáme jenom kdyby se to sečetlo, tohle mimo to. Takže peníze, všichni politici a novináři a ti, všichni, kteří tvrdí, že nám tečou peníze z Evropské unie, lžou, lžou a lžou. Ne, Evropská unie, ty je ze všech států, které jsou v Evropské unii. Evropská unie je nejhorší otrokářský fašistický uskupení, který v Evropě bylo je to horší ještě než Hitler. A žení přátelé, tady ty lidi, co to počítali, tak spočítali, že kdybychom nebyli v Evropské unii, tak naši důchodci z těch peněz, co teďka tady my dáváme z Bůh darma, aby se evropští úředníci, jich tam asi 60 tisíc, a mají, mají, 100 tisícový platy, půl milionové, 300 milionové platy na naše peníze, platy měsíčně, to jim platíme všechno my. Tak kdybychom nebyli v Evropské unii a kdybychom si dělali obchody sami, tak by důchody měly 40 tisíc korun. Důchodci tedy 40 tisíc korun a to počítám v současných cenách. To znamená, že to, že máme tak nízké důchody, to je úmysl, abychom tady byli jako opravdu jako, jako otroci. Tak vážení přátelé, já jsem vám to musel teď to říct, abychom věděli, jak to vlastně s tou Evropskou unii je. A navíc to nejsou všechny peníze, které ještě bude Evropská unie chtít. Macron a Scholz teď uvažují, už to zadělali už za Anglii, že vytvoří takzvanou Evropskou armádu vedle NATO. Evropskou armádu. A proč? No protože na to nemůže jen tak vlítnout do nějakého státu, který by se eventuálně chtěl odtrhnout. Třeba do Maďarska nebo do Polska, protože u nás to nehrozí. My jsme totálně zrouplý a zdegenerovaný národ. U nás to nehrozí. Moc bych si to přál. Tak na to jako moc nerado tohleto. Ale když se udělá spojená evropská armáda, tak to bude jako z uherská. uherska Jistě vám něco říká rumburská spoura. Tam byly popravy, potlačený to bylo. Vedle rumburka byla česká posádka. Ta dostala rozkaz odevzdat zbraně a patrony a nesměla víc z kasáren, ale urychleně se přisunuly maďarské jednotky, které byly vyslány na potlačení spoury v rumburku. Proč? No protože ty Maďaři těm Čechům nerozuměli. Kdyby tam přišli Český, tak ty by proti svým kamarádům asi těžko střídali a mohli by se domluvit a mohla by ta spoura být nejenom v jedných kasárnách, ale ve dvou. Proto přišli Maďaři. Takhle to totiž už praktikovalo rakouskou hersko všude. Když byla spoura boce, boce kotorské, tak tam přišli, tak tam přišli včetně českých, těch, rakouskou herských vojáků, na Čechů i Maďaři, protože s těma jugoslávcima pozdějšíma nemění nic společného. A tohle to chce udělat Macron a Scholz a je to jenom proto, aby mohla ta evropská armáda zasahovat vždycky jiná národnost v tom státě, kdyby bylo potřeba to potlačit. A to se bude muset platit navíc. Takže aspoň vidíte, kam nás tato vláda vede. Vážení přátelé, máme 20. hodinu. Já se omlouvám, že jsem zase tady hodinu hovořil, ale když toho je tolik, tak se nedá nic dělat. Zkrátka, teď si dáme 4 hodinky přestávku a potom ve čtvrtek můžete volat na známé telefonní číslo do studia beta 731 720 756. No a psáte se mesky a ty konečně už tady telefon nějaký tady cinkal. Takže ve na devět se budu těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já jsem tady opět a jdeme hned na SMSky, protože jich je tady opravdu hodně. Tak, první beru. Dobrý večer, informace z jiného webu. Náměstek šéfa NATO. Rusko porušilo dohodu, na východě Evropy můžeme zasáhnout. To už není legrace. Ti hloupí lidé si opravdu hrají s myšlenkou vypuknutí další světové války. Myslíte si, že ani Henry Kissingerovi se nepodaří zastavit tu šílenost? Pěkný večer, Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, Henry Kissinger je taková, takový men fatal, Je to člověk, který má na mezinárodní politiku velmi velký vliv. Ovšem, vzhledem k tomu, že ostatní ti jestřáby v tom Davosu se proti němu postavili, tak si myslím, že tentokrát on neuspěje. A to, že se snaží rozpoutat opravdu válku, myslím horkou válku, která by bez jakýchkoliv pochybností skončila válkou jadernou, tak ty obavy mám taky veliký. A řeknu vám proč. Protože. Ještě před tou invazí Ruska do, na Ukrajinu, tak prohlásil Sergej Lavrov, Sergej Šojgu i Vladimir Putin, že v případě napadení Ruské federace jednotkami NATO a Spojenými státy a no Evropské unii tím pádem, tak při obraně použijí veškerou dostupnou techniku, kterou vlastní. A měl na mysli samozřejmě ty jaderné zbraně. A protože si američani v těch válečných hrách spočítali, že při vypuknutí jaderné války s Ruskou federací by měli eh, 60 až 70 procentní ztráty, to znamená, že 40 až 30 až 40 obyvatel Spojených států by to přežilo, tak eh, oni to berou jako eh, přijatelné riziko. To, že by Evropa byla totálně zničená, s tím se počítá. Mám z toho, pane Mariane, taky strach. A právě proto tvrdím, že jakákoliv válka, která hrozí přerůst do celosvětového konfliktu, tak je velmi, ale velmi nebezpečná. Je to i válka na Ukrajině. A máme tady ještě další hrozbu, jak prohlásil Biden, že Spojené státy se nebudou přímo angažovat ve válce na Ukrajině, rozumějí v válce s Ruskem, že to nechají Evropě, že tam pošlo jenom omezený kontingent, ale že jsou rozhodnutí jít do války s Čínou, pokud Čína bude neustále uplatňovat svůj nárok, na kterých má právo, na Tchajvan. Ostatně o této geopolitické situace si budu povídat zítra s profesorem Oskarem Krejčím. Kudy tomu jsem ho sem pozval. Tak jdu dál. Eh, dobrý den, říká se, že by rodiče měli zemi odevzdat dětem v lepším stavu, než ji sami dostali od svých rodičů. Bohužel obávám se, že to nezvládneme. Dokonce je mi potom potomku to. do čeho jsme je namočili. Pepa z Ostravy. Pane Pepo, já mám přesně stejné obavy a přesně eh, myšlenky stejné, jako máte vy. A navíc, my jsme v sobotu jeli oslavit páté narozeniny našeho pravnoučka Jiříka. Ostatně je na Facebooku vyfocena, vyfocený se Soňou. A právě kvůli tomuhle fantastickému kloučkovi, tak dělám všechno pro to, aby se aby se tomu zabránilo, aby měl tu budoucnost aspoň takovou, jakou jsme měli my, ten život. Mám z toho opravdu strach. No, tak dál. Dobrý večer, pane Kapale. Řekl jste to moc hezky, že státy by měly mezi sebou obchodovat a ne válčit. Já to taky tak říkám. Mějte se moc hezky, jste moudrý pán a takový by mělo být víc Jana Sklatov. Víte, on to totiž už prohlašoval Donald Trump ve své volební kampani, když potom byl zvolen prezidentem, a právě proto také nesměl být po druhé zvolen prezidentem. Právě proto byl to podvod na Entou a američanům to je úplně jedno, že to celý svět ví, protože by nemohlo vypuknout za Trumpa to, co vypuklo za Bidena. To znamená, tahle ta válka, tahle to napadování a tohle ta snaha rozpoutat válku s Ruskem. Tam, kde o to Rusko jde, především o jeho surovinové zdroje. Když se tam rozmlátí infrastruktura, když se zničí města, když se zničí obyvatelstvo Ruska, tak tam to nerostné bohatství, největší na světě, to tam zůstane. A o to jim jde. Takže opravdu, opravdu Donald Trump tvrdil, že Rusko by nemělo být pro Spojené státy nepřítelem, ale obchodním partnerem. A řekl to tím americkým sloganem, systémem win-win. To znamená, že by to měly ty obchodování být výhodné pro obě strany. A právě proto, že toto tvrdil a také to naplňoval, právě proto nesměl být prezidentem. A ještě jednu poznámku. Všimli jste si, že za celé čtyři roky, co byl Donald Trump v Bílém domě, Spojené státy nevyprovokovaly žádnou další válku. Ta přišla až za Bajdna. Tak, mu telefonát. Dobrý večer. Já vás neslyším. Já vás ale neslyším. Buď, to tady, buď vám to nehraje, anebo mi to tady nehraje. Dobrý večer, pane Kapale. Tak, už vás slyším. vy jste mluvil, tak já jsem nechtěla jako do toho mluvit. Já, já. jenom vás si pozdravit. A chci jenom říct jednu věc, že v podstatě e, tady ta. E, e, jak bych to řekla? No, že v podstatě e, ta celá situace je strašná. Jako, je, jo? Ano, je. A, a e, já nevím, jak bych to prostě řekla. Takhle, že v podstatě všechno se rozprodává tady v té České republice, dokonce i v Brně se ta e, Vila, tu Tugendhat mm -hmm. prostě prodává, jo, já nevím, co to je, jako, a e, co jsem viděla na Facebooku, tak se prodávají prostě naše pozemky a e, je mně úplně e, z toho špatně, protože to můžou koupit Lidi, jako třeba ti muslimové, nebo takhle, jo? Mm, mm, Asi tak. Ano, děje se tady, děje se toho tady hodně. A já jsem třeba četl o těch mešitách, jak jsem o tom hovořil, tak většinu těch mešit koupili saudskí, saudští arabové. A jedna ta mešita, kterou obhospodařuje občanské združení Aisha, tady u nás, se dostala do ekonomických problémů. A Aisha samozřejmě to byla ta, ta nezletilá devítiletá manželka eh, Mohameda, kterou si vzal v šesti letech a byl tak ohleduplný, že s ní pohlavně žil až od devíti let. Tak tato no, Aša se dostala do problémů, takže oni udělali pro ní v Saudské Arábii sbírku a poslali spoustu peněz a oni si to zaplatili tak, aby tady mohli, mohli v té mešitě být. A... No, nej... No, ano. No. To, to jako víme, ale nejhorší je, že se tady rozprodávají, co jsem dělal na Facebooku, prostě ty pozemky a ví, kdo to koupí, jako no, tady se, ty. Samozřejmě, pojď se podívejte na Teplickou modlanech, tam už mají tam už mají pozemku nakoupených Arabové strašně moc a podívejte se na fotky, jak to vypadá v Teplicích v parcích. Tam už čeští lidé nechodí, protože se tam bojí. No, ano, hmm. no. Je to strašné. Je to strašné, ano. Jako, jim, jim je to toho špatně, co, co, tady ta vláda prostě dělá. Ale jako... ona to není jenom tahle vláda Fialova. Ono to tam bylo už za sobotky a za babiše to pokračovalo. Oni všechny ty vlády tady pracovali proti českému národu. Všechny. Jak sobotková, tak babišová, tak fialová. Ale už předtím to začalo za to polánka. No, a za mě, čas se to no, pokračovalo. Já to vím. No, pane kapele, kapale, mám vás moc ráda a já jsem neočkovaná a prostě se očkovat nenechám. Já taky ne. Jo. <laughs> <laughs> tak, tak jo, Děkuju. vám moc. Děkuji. Tak... Mějte se moc hezky a vydržte. Vydržím, vydržím a držím vám palce a nikdy. Prostě nezapomenu na vás. Prostě... Děkujeme jo. moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, děkujeme moc. Jdeme na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Jak je možné, že náš národ tak zhloupl a zvolil si vládu, jakou nyní máme? Myslíte si, že jim už nefunguje mozek? Myslícímu člověku přece musí být jasné, co se všechno děje a hlavně proč. Vše, co jste dneska řekli, je pravda. Děkuji vám a hlavně za to, co děláte a přeji hezký večer. Mia z Moravy. Víte, já jsem až do loňských sněmovních parlamentních voleb věřil českému voliči, českému národu, že má put sebezáchovy a že to projevil ve dvou přímých volbách prezidenta republiky. Byť prezident Miloš Zeman v tom posledním roce svého funkčního období dělá věci, se kterými naprosto nesouhlasím, tak přece jenom ta volba byla nejlepší z toho, co jsme mohli udělat. A já jsem věřil, a dělal jsem proto všechno, co jsem mohl tady z rádia, aby to tak dopadlo i v těchto parlamentních volbách. Bohužel, lidé uvěřili velké spoustě, Těch marginálních stran. a mezi ně počítám i, počítám i šlachtu a, a všechny ostatní trikoloru a dávali jim hlasy. Pak mi psali ti lidé, že mají čisté svědomí, že volili srdcem. Jenomže oni zapomněli na rozum. A bylo to vidět už z toho, že zatímco se tady ty pro bruselští, protičeští politici a jejich strany spojili, samozřejmě posvěcená to bylo všechno rycheckým a jeho, jeho nesmyslným zákonem ústavním, tak namísto, aby tyto strany měly sebe sebezáchovy a spojili se do jednoho velkého bloku, aby mohli konkurovat tomu bloku těch eurohujerů, tak všichni, ti jejich předsedové, ti jejich vůdci, šli samostatně, rozmělnili ty hlasy tak, že se dostala tahle vláda k moci. Milion hlasů propadlo. Už před volbami jsem tady říkal, že KSČM taky nemá šanci se tam dostat, protože Filip jako předseda dělal všechno proto, aby se tam nedostali. Sociální demokracie byla díky Hamáčkovi totálně odepsaná. A nevěřil jsem ani trikoloře obával jsem se ze šlachty, protože to byl taky podvod, jemu to taky nevyšlo, ale milion hlasů propadlo. Teď si vemte, kdyby z těch milionů hlasů polovina, polovina hlasů se dala do nějaké koalice, do nějaké, že by si tam udělalo třeba deset stran, jednu velkou koalici nebo všechny ty strany, tak to mohlo být úplně jinak. Oni všichni řvali o spojování, o spojování, ale měli znamenit jenom jednu věc, aby se dostali na volitelná místa na kandidátky Tomia Okamory, na SPD, protože se vědělo, a oni také to věděli, že, že se tam SPD dostane. A samozřejmě, proč by to ten Tomio dělal, až by tam tyhle ty malé strany dál, a když tam měl svoje lidi? A nakonec, ty poslanci, kteří teďka jsou ve sněmovně za SPD, tak jsou všichni dobří, až na jednoho, kterému nevěřím a ale jmenovat ho nebudu. Nicméně uvidíte, že i při komunálních volbách, teď na podzim, nebo koncem září, se tyto malé politické strany nedokáží spojit v jeden velký celek a je z toho prostého důvodu. Protože všichni ti vůdci mají takové ego, že chtějí být na čele té kandidátky, aby byli vidět. I když v tomto případě v těch komunálních volbách se nejedná o peníze ze státního rozpočtu, ale zase se jedná o peníze v obcích. A protože máme více jak 6,5 tisíce obcí v republice, tak když spočítáme všechny ty jejich rozpočty, tak jsou to ohromné peníze. A tam se taky dá sosat. Takže já jsem přesvědčen, že ani v těchto komunálních volbách se ty malé takzvané vlastenecké strany spojit nedokážou. Nejsem o tom stoprocentně přesvědčen. A obávám se, velice se obávám, že tyto komunální volby dopadnou přesně tak, jako ty parlamenty. Zkrátka dobře, mozek někdy funguje naprosto nepochopitelně a ti lidé ty vůdci těch malých stran jsou zřejmě nepoučitelní. Tak eh, Vitovská je redaktorkou ČT. Já jsem neříkal Vitovská, jestli jsem to řekl, tak jsem se splet, já jsem měl na mysli Vytázkovou. Jo? Tak jestli jsem řekl Vitovská, tak mi promiňte, ale měl jsem na mysli alenu Vytázkovou, eh, předsedkyní eh, toho energetického regulačního úřadu, protože právě energetický regulační úřad měl možnost a sílu na to, aby tyhle nesmyslné smlouvy na 33 let, to tehdy bylo, eh, nějakým způsobem z toho, toho, to zamezil, neudělal nic. Takže jestli jsem řekl Vítovskou, tak to, sem, to, je podobná taková, ta, ale eh, jednalo se o paní Alenu Vytázkovou která kandiduje na prezidentku teďka. Ono vůbec těch kandidátech na toho prezident, prezidenta, to bude, tohle to bude masakr. Jsem zvědav, jak to všechno dopadne. Tak další. Dobrý večer, k té pekarové, ta pěstuje nenávist také k Číně. Bylo by tedy logické, že svůj postoj podpoří i tím, že se bude distantovat od všeho, co má v Číně původ. Při si ovšem velmi ráda za peníze daňových poplatníků vozí svoji nadřazenou prdel v luxusním BMW. Pokud to využívané auto, a já se domnívám, že ano, je BMW řady 7, sedm, tak ta se montují eh, právě v závodě v Číně. To blbka asi ani neví. Čínskou továrnu a výrobu řady 7 lze vidět i na YouTube. Jirka z Pardubic. Ano, jezdí se, vozí si zadek paní, paní Pekarová, Adamová, nebo jak se jmenuje, tak si voří v řadě zadek v té sedmičkové řadě. No a teď se budou kupovat další nové auta. Můžu říct, že jediný prezident Miloš Zeman, a když byl místopředsedou no místo sněmovny, taky i Tomio Okamura, tak jedině tito dva jezdili v českém superbu. On to není český, on je to německý, nicméně vyrábí se ten super v Mladé Boleslavi. Takže to byly teďka Tomio, když to předsedou není, takže auto k dispozici s řidičem nemá a jezdí, jezdí teď autem SPD a jezdí taky Škodovkou. Takže prezident Zeman a Tomio Okamura jezdí jediní dva vrcholové politice českým vozem. Ostatní jezdí v Audinách anebo v těch sedmičkových řadách BMW. A Jirko, díky, já jsem nevěděl, že ta sedmičková řada bavoráků se vyrábí v Číně. Ale ona, ta paní Pekarová, by mě neměla používat ani mobilní telefon a neměla by používat ani počítače, protože všechny komponenty a všechno to se dělá v Číně. Že jo? Tak jdeme dál. Pane Kapale, kritizujete národ, ale ho, kritizujte národ, ale ho neurážejte. Zdegenerovaný a, hlou, zde a hloupý, to není vlastenecké ani korektní. Většině národa, korektní většině národa na Tak vážený pane, nebo paní, nebo kdo to je, protože jste se nedokázal ani podepsat. Víte, já jsem většinou nechci číst, SMSky, které nejsou podepsané. Já vím, si tam může napsat každý, kdo chce, co chce. Ale ono to vypovídá i o charakteru osobnosti, která to píše. Já se vůbec nebráním kritice a jsem ochoten o tom diskutovat a dělám to i na mailech, ale nerad se bavím s anonymama. Protože anonym je podle mě člověk, který nestojí ani za uplivnutí. Člověk, který je opravdu hrdým na to, že je člověk, tak se podepíše. Ti méně stateční se podepíšou aspoň nějakým křesním jménem, třeba vymyšleným. Ti skuteční stateční lidé se podepisují pravým celým jménem. Já tady 8 let nosím na kůži na trh pod svým vlastním jménem. A nikdy jsem se za nic neschovával. Proto nemám rád anonymy. A ti, kteří se za ty anonymy schovávají, tak naprosto neuznávám. A teďka k tomu, co jste říkal. Řekněte mi jiný názor, nebo název pro národ, který volí tak, jak volil, protože ti voliči jsou národ. Ty jsou z národa, ty nejsou od někud z Marzu. A volili tak, jak volili. A věděli, co, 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 co to bude následovat. Jak chcete jinak ty voliče, těch milion voličů, kteří zahodili svůj hlas a zahodili budoucnost České republiky a zahodili budoucnost vlastních dětí do kanálu, jak je chcete jinak nazvat? Podívejte se na ty diskuze pod těma, pod těma na těch mainstreamech, pod těmi články. To jsou. Vzdělaní, rozumní, přemýšlející lidé, ani náhodou. To jsou vymytý mostci, zdegenerovaní mostci tou desetiletou nebo několika třicetiletou masáží, kteří nedokáží analyticky myslet ani u nejjednodušších otázek. Ta nezdegenerovaná část národa, ti skuteční Češi, Ti takhle nevolili. Ti toto nepíšou, takový ty kliše naučené, co slyšeli v rádiu, nebo především v české televizi a četli na mainstreamu. Ti totiž umí přemýšlet. Takže jestliže si myslíte, že český národ není zdegenerovaný, tak se podívejte na článek profesora Hešla, který tvrdí, že 80% českých lidí nedokáže myslet. A já mu dávám za pravdu. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, co říkáte na, tisko, na tiskovou pana generála Šándora? Přeji hezký bytek, ne, příhoda Bedřich. Eh, tak, pro anonyma, co jsem na ně hovořil, hovořil minule, eh, před chvilkou. Vážím si pana Bedřicha příhody, protože se dokázal podepsat. To jsou lidé, kteří se nestydí za sem, sami za sebe, za své názory a to jsou lidé, kteří si zasluhují v dnešní době náš, naši úctu a obdiv. Takže panu Příhodovi moc krát děkuju za jeho to, že se podepsal. No a co říkám na tiskovku pana Andora Šándora. Víte, já jsem čekal, že on tam slavnostně ohlásí, že bude kandidovat na prezidenta. A když jsem si potom poslechl se záznamu někde na, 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 na internetu tu jeho tiskovku, tak jsem si říkal, to je asi nějaký, nějaký reklamní šot, který tam šoupnili do toho jeho projevu. No a když to budu, jsem viděl, že to je jeho vlastní tiskovka, nic jiného sám tak jsem ztratil o panu Šándorovi všechny iluze. On je generál. Jeho výsluhy jsou Mnohem vyšší, než je plat valné většiny českého národa. Jeho výsluhy. A toto bylo jenom za peníze té firmy, co ty bungly buduje. Takže u mě, pan. Já jsem si docela pana Šándora vážil, protože on měl opravdu celkem mm, objektivní, nebo aspoň snažil se o objektivní komentování dění, ale tímto. U mě klesnul na úroveň toho, já nevím, jak se jmenoval ten v těch německých reklamách, jak nabízel takový ty debilní hrnce a ponov, něco podobného. Takže, co říkám, pan Andor Šándor touto tiskovkou ztratil, ztratil velké množství svého renomé. U mě aspoň ho. Jdeme dál. Zajímá vás, pane Kapale, a dovolím si malou opravu. Byla to paní Vytázková, co kandiduje na prezidentku ne Vitovská, Jitka z východních Čech. Já se omlouvám ještě jednou, jsem se tady omlouval, ale já jsem před chvilkou četl, než jsem šel vysílat, tak jsem četl právě o té Vitov, Vitovské. No a Vitovská, Vytázková, ono se mi to popletlo. Samozřejmě je to paní Alena Vytázková, ještě jednou to se omlouvám, že jsem se spletl a uvádím to na pravou místu. Je to paní Vytázková, no a já bych paní Vytázkovou jako prezidentku tutově nevolil. Tak další telefon a dobrý večer. No, dobrý večer, tady Mirek Pelant. Pane Kapal, já jsem chtěl k tomu dnešnímu pořadu jen říct, že samozřejmě s váma souhlasím a Eh, chtěl jsem říct, že v 89. když jsem tam cinkal těma klíčema, tak eh, jsem pak pochopil, že jsem je skoro smět, ale dneska bych chtěli opět oprášit. A kde jsou ty umělci, kde jsou všichni ty, kteří eh, vždycky vystupovali proti něčemu špatnému, to jsou dneska tak spokojení. Já teda spokojený nejsem a eh, co nevidět eh, s těma klíčema, zase budu zvonit. Mějte se hezky díky a moc. Jak mějte se krásně. Zatím, no. zatím to je všechno. Já zase se připojím někdy. Je, jo, díky. Kdy, kde jsou ti umělci? No, no ty no, jsou právě, spokojení. spokojení. Ti jsou spokojení. Podívejte se, oni dostávají granty. Podívejte se na Kluse. V době covidu no, no, dostal, dostal 2,7 milionů korun jako náhrady za... Za to, že nesměl, nesměl dělat koncerty. Kolik dostali lidi náhrady za to, když jim zavřeli třeba hospody, ty, ty pracovníci v těch hospodách, ty kuchaři, servírky, kolik dostali peněz? Jaký je rozdíl mezi kůsem a těmi, co se živí postivou prací? Tak proč by ti umělci, proč by ti umělci si stěžovali, když se jim spou takhle horem dolem peníze? Tak pan Mádl prohlásil, že by se neměli že by se měli dávat u těm režisérům a umělcům takové peníze bez ohledu na to, jestli se jejich dílo prodává nebo ne. No to by se jim líbilo. Je mi to líto, je mi to líto a uh, měli by se probudit. Ano, jo? ano, ano mějte, mějte, se hezky teda, já Jí? nebudu dál zdržovat. Děkuji, na shle. Jo, na Tak je, je to pravda, já se k tomu ještě vyjádřím v krátkosti, jsou tady někteří umělci, kteří to cítí podobně jako my a protestují. Jedním z takových, který říká pravdu na plný pecky, je třeba Frantaringo Čech. Na druhou stranu je to i třeba Ivan Vyskočil, ale i, Krampol, Jiří Krampol, to taky, se taky nebojí. A většina z nich ale drží hubu a krok. A pak jsou tady umělci, kteří, kterých jsem si kdysi vážil, ale teďka potom, jak vystupují, tak už si jich nevážím ani, co by se zanehet vešlo. Mám na celá pana Svěráka. Já jsem s panem Svěrákem dělal po 90. roce asi tři rozhovory. A on byl vždycky suchár ale byl to velký člověk, velký muž. Jenomže tak, jak se předvádí teď, tak moje sympatie veškeré ztratil. A takových umělců, kteří jdou s proudem, je moc. Tak proč by se, proč by se teď bouřili, když se mají jak prasata v žitě? Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, právě vás poslouchám, co říkáte o té prokleté EU. Je to svinstvo. Já vám jen znovu děkuji za to, co děláte pro národ, pro tuto zemi. Držím vám palce a přeju hodně zdaru a sil. Jen si lámu hlavou, co s tím mohu udělat. Jan od Olomouce. Pane Jane, jsou tady skupiny taky vlastenců, kteří tvrdí, a já se tomu divím, kteří tvrdí, že když se budou združovat a budou pozitivně myslet, pozitivně, co tedy pro. Blaho českého státu, českého národa, takže ty se ten úspěch dostaví. E, já si to nemyslím. Oni tyto, tyto skupiny, dokonce některé tyto skupiny tvrdí, že nepůjdou k volbám, protože si to stejně udělají sami. Já si myslím něco jiného. A řeknu vám to úplně jasně. Každé volby jsou zmanipulované. Uvedu příklad. Jestliže bude, volit jednu stranu půl milionu lidí a dostala by se do sněmovny, tak se to dá zmanipulovat počítačem všelijak. Jestliže by některou tu stranu, tu stranu volilo dva miliony lidí, tak se to už dělá daleko hůř. Ale tady právě je důležitost těch voleb. Ale je důležité, aby se neroz, neroz síly. Víte, když tady byl kandidát na prezidenta Josef Skála, kterého bych podporoval a pravděpodobně asi můj hlas dostane. A je mi úplně jedno, že je z KSČM, protože on je to člověk, je to vlastenec, který má naprosto jiné názory, než má vedení KSČ, protože taky ho do vedení nikdy nechtěli pustit. Tak ten tam jednou v mém pořadu prohlásil, že by se už v prvním kole neměli tříštit hlasy vlasteneckých kandidátů na prezidenta. Protože je docela možné, že tam budou těch kandidátů víc, třeba řeknu tři, čtyři. Každý z těch tří, čtyř kandidátů dostane určitého okruhu lidí hlasy, ale nebude to stačit na druhé kolo. Kdyby ti kandidáti, 3, čtyři, pět, nevím kolik jich tam bude, měli opravdu zájem o tak by se domluvili mezi sebou, sešli by se, vytipovali by se, dohodli by si jednoho svého kandidáta, který by měl za prvé schopnosti, aby byl dobrým prezidentem, a ti ostatní by se vzdali kandidatury a požádali své voliče, aby podpořili toho vybraného. Tím by se to tříštění těch sil zamezilo. Já se ale obávám, že při současné úrovni myšlení politiků i těch, kteří budou kandidovat na prezidenta a jejich stále víc a víc, nedosáhne na takovou úroveň, aby se toto mezi nimi stalo. Teď jsem se třeba dozvěděl, že bude kandidovat na prezidenta republiky eh, generál Hinek Blaško. Já jsem přesvědčen o tom, že nemá šanci. Ale zase to bude jenom kandidát, který těm, on se řadí k vlastencům, a který bude jenom tříštit hlasy. Já se o tom budu podrobněji bavit ve čtvrtek s Tomášem Vandasem, který ho podporuje. Já ho potvůrat nebudu. Já ho příliš dobře znám. A vím i o jeho úrovni. Takže to je přesně to, co nám tady hrozí: že zase se rozstříští hlasy. Mezi takzvané vlastence, protože me, ona se mezi ně v, řadí i Alena vytázková mezi vlastenecké kandidáty. Já nevím čím. E, bude kandidovat nějaká rektorka Moravské banijenské univerzity. Teď ho hlásil bývalý e, rektor Karlovky, teda Karlovy univerzity Zima. No, alejte, já se domnívám, že ten. Že ta volba prezidenta tentokrát bude masakr a ty hlasy se strašlivě rozstříští. Takže pokud se ta pětikolka dohodne na jednom kandidátu a nepostaví nikoho jiného, tak vám dávám na to krk, že se do toho druhého kola dostane. Protože dostane všechny hlasy od těch ty, ty voličů pětikolky. A ty ostatní se rozšílí. Tak, zveme další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jura z Prahy. Já jsem jenom uh, chtěl k tomu, k těm vlastneckým kandidátům na prezidenta k panu Skálovi. Já teda jsem se připojil a sbírám taky nějaký podpisy po všech známých na, na pro pana Skálu, jako aby mohl uh, kandidovat na prezidenta. Ano. A uh, je... Uh, co, co, teda takhle vím, co, co říkal u, jakoby na, té, na té, televizi Petra Bureše, tak, tak, tam je nějaká dohoda mezi právě panem Skálou a paní Vytázkovou, kterou on teda velmi respektuje, jako pan Skála, a e, jsou prý dohodnutí na to, že e, před těsně před volbami udělají nějaký průzkumy. A že když to bude vypadat, že někdo z nich by jako byl slabší takže bude doporučovat, jakoby, aby ti, co by ho volili, aby volili toho druhýho, čili tam, tam byl, se asi počítá s nějakým, nevíme teda, jak to dopadne, ale počítá se tam s nějakým spojováním sil, což mě od pana, pana Skály připadá velice charakterní. Já tak. o, tom, já o tomhle tom vím, protože jsme se o tom tady právě s Josefem Skálou bavili. Jo. No. Takže o tom vím. A on se s paní Alenou Vytázkovou osobně zdá, jsou kamarádi, takže já mu jeho názor neberu samozřejmě, ale říkám já osobně, bych paní Vytázkovou nevolil. A řeknu vám ještě jednu věc. Teď třeba naštvu hodně lidí, ale já totiž mám hrůzu s žen v politice. Podívejte se na jakoukoliv političku, co vyvádějí. Jo, no. nikdy u ti nemůžete u vědět, že se, ne, že se nevotočí. No, já, já, vás chápu, ale, ale, v případě, že takový gentleman, jako je pan Skála, nějakým způsobem usoudí, že on v podstatě do toho boje, pokud tradicky, jak, jak já, já se dívám právě na tu, na tu a, a, na ty jeho vlastně tyhle a, a s, je tam a, prostě on, on, s paní Vytázkovou jako velice respektuje a, já to už jste říkal, to už jste říkal já, tm, já mu to neberu to je každého věc on má jiný názor, já taky jiný názor a to o tom to je to je ta demokracie, že jo? Já, já tomu rozumím, ale v okamžiku, kdy, Kdy on třeba uzná, že že by bylo lepší, kdyby se ty hlasy přesunuli k ní, tak já teda rozhodně nebudu potom udělat, jako dám na jeho doporučení. To, to, to zase to je vaše hod... svaté právo. <laughs> Má u mě respekt, jako pan Skále, takže. <laughs> Jistě. <laughs> takže jako, víte co, ono je <laughs> právě pořád lepší, když se tam prostě dostane, dostane někdo do druhého kola proti Babišovi tady z těchto těch kandida, z těch outsiderů. Jako, no. To je to, čeho se Babiš jako nejvíc bojí, že když se tam dostane někdo se sedmi procentama a on bude mít 27, tak on potom v dalším, v tom druhém kole bude mít zase svých 27 procent Babiš a, a ten druhý pozbírá jako toho může pozbírat mnohem víc. Takže Ej, prostě, jasný. je důležité udělat cokoliv, aby, aby se tam dostal někdo z vlasteneckých kandidátů, asi tak. Já s vámi naprosto souhlasím, přesně o tom hovořím, aby tam jich no. nebylo moc a nebrali si hlasy navzájem, naprosto souhlasím. No a já jsem jenom chtěl říct, že v tomto mi právě přístup pana, pana doktora Skály připadá jako velice charakterní. Ano, ano, on a... to říká od samého začátku tohle. Tak jo, já, já, teda vám popřeju hezký zbytek večera a jenom tohle jsem měl na srdci, takže jsem Dobře, pro... Děkuji. Děkuji, na, děkuji, shledanou. na shledanou. Tak já jdu na další na další sms eh, Dobrý večer, pane Kapale. Poděkování za vaši práci, která nám otevírá oči. Jdu zítra poslat malý příspěvek pro rodinu Svobodného rádia. Děkuji, Michal 62. Pane Michale, 62, neočkovaný pane Michale, díky za každý příspěvek a znovu musím poděkovat všem našim posluchačům, kteří jste nám ty příspěvky poslali a to nejen na provoz našeho rádia, protože se to neustále zdražuje, jak jdou nahoru energie, tak zdražují i poskytovatelé služeb všelijakých, ale i na i na tu Neblahou situaci, která díky tomu, že tady u nás se snaží umlčovat lidi, kteří říkají pravdu, takže je snaží pohnat před soud a pokud možno zavřít, tak to taky stojí. Ty právníci nějaké peníze, tak díky za to, že jste nám je posílali ještě jednou všem. Moc krát děkujeme. Bez vás bychom to nedali dohromady, určitě. Tak, teďka se podívám na další sms -ku. Jenom co se mi to otevře. Zdravím, máte pravdu. Pepa Skál je náš kůň, je to vlastenec srdca díky za vše. Za vše, zdeněk z Prahy. E, já osobně, tak to řeknu ještě. SPD bude stavět svého vlastního kandidáta na prezidenta republiky a nebude to Tomio Okamura. Nevím, koho tam budou dát, já jsem se potom nepídil, oni až to uznají za vhodný, tak to zveřejní. Jsem hrozně zvědav, koho postaví, ale ze současné garnitury všech těch, kteří ohlásili kandidaturu na prezidenta, tak pro mě je jednoznačným, osobně pro mě jednoznačným favoritem Josef Skála, protože za prvé je to člověk, který je velmi dobře jazykově vybaven, za druhý je to člověk velmi, velmi vzdělaný, se širokým rozhledem, je to člověk, který má zkušenosti s vedením velké organizace, vždyť byl předsedou Mezinárodního svazu studentstva, které čítalo 80 milionů členů po celém světě, on byl šéfem, takže práci zná, a za tu dobu, co ho znám, tak neudělal ani jednu jedinou věc, kterou, se kterou bych já nesouhlasil. Naprosto čestný člověk, který nepřevléká kabáty, není kam víte tam plášť, a já jsem přesvědčen o tom, že kdyby byl on prezidentem České republiky, takže by určitě se nenechal zaprodat k tomu, aby dělal něco proti vůli národa. Takže pro mě je jeden z nejvýraznějších a nejlepších kandidátů na prezidenta právě Josef Skála. Tak vážení přátelé, eh, za prvé a za druhé, eh, víte, já s Josefem Skálou jsme kamarádi bavíme se i mimo porovném pořady, že jo, tak já se domnívám, že to je člověk, který se nenechá zastrašit. Nenechá se ovlivnit, nenechá se ani uplatit a to, co dělá teď Miloš Zeman ke konci své kariéry prezidentské desetileté, tak to je snaha zalíbit se té pětikolce, aby po Konci jeho mandátu nedošlo ke stíhání jeho spolupracovníků. On si zkus teďka na závěr, podle mého názoru, třeba se pletu, ale já to tak vidím, on si tu pětikolku kupuje. Jenomže ono je mu to platné málo. Skoro nic. On je synonymem nenávistí té pětikolky a jsem přesvědčen o tom, že až mu skončí mandát, takže se ještě budeme divit, co všechno pětikolka proti jeho týmu rozjede a proti němu samotnému ne, on má doživotní imunitu, ale proti jeho týmu. A že se to tam hroutí, je už vidět i na tom, že, a já jsem byl velmi překvapený, že už jsem se dočetl v nějakém tom mainstreamovém webu, nebo na těch stránkách, že kancléř Minář má problémy s manželkou, která od něj chce odejít. Typická zatokopka. Dokud byl, dokud byl perspektivní, protože byl tam deset let, vydělával ohromné peníze, tak to byla láska až za hrob. Teďka bude končit a pravděpodobně skončí i velká láska této, této ženy, jeho ženy zatím, Stejně tak, jako to dopadlo u, u Mirka Topolánka, ale ten aspoň s ním zůstala ta Talmanová, to snad s ním je furt, ale dopadlo to i s Paroubkem. Podívejte se, jak Petra Paroubková obdivovala sexy mozek Jiřího Paroubka, jakmile přestal být premiérem a vypadat z politiky, tak ty nechutnosti, které rozpoutala při rozvodu opravdu jsem jsem se až divil, že s takovouto ženskou si mohl něco paroubek začít. A to jsem paroubka nemusel. Takže tady vidíme jasně, o čem ta politika je. O čem je. Je o tom, že si musí dělat politické kšefty. Já udělám to, a ty na druhou stranu uděláš zase tohle. U prezidenta Miloše Zemana se obávám, že mu tohleto... to podlejzání pětikolce, tak že mu to nebude nic platné. A jestliže opravdu vyznamená vrahy mašíny, o těch jsem dneska ani nehovořil, tak jestliže je vyznamená, tak už to bude totální, totální konec úcty, mé úcty k Miloši Zemanovi. Vážení přátelé, já se s vámi loučím, máme po deváté hodině a teď si dáme písničku takovou, která by, já nevím, no, ale já myslím, že jsme se, tady jsem hovořil o svém pětiletém pravnoučkovi, já jsem z něj úplně nadšený. a tak nosím v kapse sen, že se přece jenom podaří pro tohodle toho kloučka pětiletého úžasného, už on mi psal dopisy, kreslil mi Kresl nám, ten na ze Soňou kreslil obrázky a píše, čte si, v pěti letech, takže se pro něj podaří ten svět zachovat aspoň takový, jaký je teď, aby vůbec byl. Takže je to ode mě všechno, přeju dobrou noc.